letní příprava je v plném proudu i u mládežnických týmů. Jak je o tom dorost Dukly Jihlava? Co jste si pro hráče připravili a kolik jich máte v přípravě? Tak v přípravě máme nějakých 20 hráčů plus golmany, kteří teda trénují individuálně s trenéry golmanů. Zapojí se akorát v pátečních tréninkách. A máme zatím za sebou takový úvodní týden, takže kluci jsou zapracovaní a to těžký teprve přijde. A myslím si, že ta loňská příprava se nám relativně osvědčila. Je tam malinká změna oproti loňsku, budeme chodit na led. V té suché přípravě dvakrát v týdnu a pak samozřejmě nějaká posilovna, tělocvičná a samozřejmě i nějaká práce v terénu, takže kluci se myslím mají na co těšit. Dorost bude hrát stejně jako minulé sezóně, v této sezóně ročník 2003 a 2004, protože se posouvá a reorganizuje se mládež, takže zůstávají stejní hráči nebo přišly nějaké nové tváře? Tak nějací hráči přišli, podařilo se nám sem dotáhnout, myslím, školní kluky ze Žďáru a z Tábora. A zase naopak někteří hráči míří jinam, ať už do zahraničí, tak do jiných akademií, takže doufujeme, že se nám je podařilo nahradit a věřím tomu, že nějakým způsobem to bude všechno fungovat. Jak dlouho bude trvat první fáze letní přípravy? Tak letos to vychází nějakých 9 týdnů přípravy. S tím, že pak samozřejmě následuje nějaké volno, většinou jsou to 3 týdny a ten poslední týden v červenci už zase začíná opravdu naplno na ledě a ta příprava potom samotné předzávodní období trvá do konce srpna a pak už následuje ta ostrá sezona. Máte už připraveno třeba pro tu letní přípravu nějakou lahůdku? Jsou to třeba ty výběhy Schatzbergu a podobně? Tak samozřejmě tam máme pár trumfů v kapse, jak se říká, já si myslím, že není potřeba kluky strašit, že si to necháme jako takové překvapení. Před závodní období vás čekají i přípravné zápasy, už máte jasnost, jakými soupeři se utkáte? Tak máme tam v přípravě určitě České Budějovice, máme Pardubice, bude tady domácí turnaj vlastně 17. a 18. srpna. Velký, kde už máme nějaké týmy předjednané, plus samozřejmě ještě nějaké přátelé, musíme doladit, ale i tohle se teď momentálně ladí. Vím, že to ještě brzo, ale cíl do nové sezony? Tak cíle máme zase ty nejvyšší. Budeme postupně samozřejmě si je klást, nicméně chceme prostě postoupit do té horní skupiny, abychom si zajistili playoff a loni se nám to nepodařilo, pak jsme tam nakonec prokouzli a letos bychom chtěli opravdu už to mít jednak takovou nějakou jistotu a samozřejmě potom i ty hráči mají těžší zápasy, je to taková ta lepší příprava na to samotné vrcholení té sezony. Proslýchá se, že jak byla Dukla Jihlava dlouhá léta ve skupině Střed, že by v nové sezóně měla být ve skupině Východ, jak se posouvají trošku týmy, takže co čekat od východní skupiny? Tak ta informace taky se ke mně dostala, nicméně nemáme to ještě potvrzené. Od skupiny Východ, myslím si, kvalitní soupeři Vítkovice, Olomouc a podobně. Samozřejmě bylo by to možná pro nás trošku jednodušší potom dostat se do toho playoff, protože opravdu ta skupina Střed je vždycky našlapaná a i letos to bylo vidět, že vlastně 3 týmy z té finálové 4 byly ze skupiny Střed, takže určitým směrem by to byl nějaký posun, ale uvidíme, jak to dopadne. Díky, že jste se Jo, díky.